Tak Matěj, tvé první soutěžní minuty v dresu Viktorky, jak se po nich cítíš? Cítím se skvěle, jsem šťastný, že jsem konečně nastoupil v soutěžním zápase. Po tak dlouhé pauze je to pro mě obrovský štěstí. A doufám, že mi bude noha držet, že mi bude zdraví přát a že tady odehrou spoustu zápasů ještě. Jak jsi z poslední doby cítil? Kdy už jsi začal třeba říkat, že to bude už do zápasu? Tak já vlastně trénuju s klukama nějaký 2 týdny naplno. Není to úplně ideální, na té umělce furt to střídáme, tráva, umělka, nicméně noha drží, což je nejdůležitější. Samozřejmě ty návraty vždycky po takové pauze jsou těžký, ale člověk, když si to srovná v hlavě a je na to připravený tak nějak, tak v té partě tady, co máme a každý den na tom tréninku v té kabině, prostě na to zapomenete a fyzici se o mě fantasticky starají, takže ta noha si myslím, že je v cajku. Teď doufám, že to bude držet, že co nejdřív dostanu zase příležitost v zápase, bude to jenom na mě, jak budu vypadat v tréninku. Vyhráli jsme 7-0 a postoupili jsme do dalšího kola, takže splněný cíl? Samozřejmě nejde jenom o ten výsledek, o těch 7-0, protože tyhle zápasy víme všichni, že nejsou ideální vždycky pro toho favorita. Nicméně i ta předvedená hra, nechtěli jsme vůbec nic podcenit, chtěli jsme se držet našich principů, což si myslím, že se povedlo a my chceme mít hlavně radost ze hry a chceme se držet toho našeho systému. Takže samozřejmě 7-0 krásných, ale ještě lepší je to, že prostě jsme si zahráli s chutí, že tam byla radost, že jsme plnili ty naše principy a efektivita je taky důležitá samozřejmě. Ty jsi připsal asistenci na gol Bogyho, takže spokojenost třeba i z tohohle pohledu? Jo, škoda, že tam Šulcík ještě nedal třeba tu palici, protože to bylo taky, bych měl 2. Nicméně, říkám, je úplně jedno, kdo dá gola, kdo má Ačko. Hlavní je, že tam v tom vápně jsme, že jsme tam v hodně lidech a doufám, že to přeneseme i do Boleslavy. Co ta zima dneska, jak jsi to ty osobně snášel? Tak na hřišti to bylo lepší než na té lavice. Na té lavice to bylo první půli, tak nějak od 20. 25. minutě. Ne peklo, ale mrzli jsme tam. Nicméně potom, když jsem se šel hejbat, dozvěděl jsem se vlastně, že jdu po půli, tak jsem se začal hejbat a bylo to dobrý. Na hřišti už víceméně to nevnímáte. A teď už se do té sauny teda těšíš? No teď jdu hned, až skončíme, tak výřivka, sauna a domů. Tak kluky, gratulujeme k první 2 soutěžním gólům za Viktorku. Jaký to je pocit? Děkuju moc, krásný pocit, tak byl to vždycky můj sen dát tady góla za Viktorku a dneska se mi to povedlo, takže jsem šťastný. V poháru postupujeme po výsledku 7-0, takže splněný cíl dneska? Určitě splněný cíl, tak my jsme si zatím šli dneska, si myslím, od začátku a nic jsme nevypustili. Víme, že tyhle zápasy jsou někdy zrádný, ty soupeři jsou nepříjemný, na ten jeden zápas se dokážou vyhecovat, ale dneska jsme to zvládli, udělali jsme si to, bych řekl, jednodušší, že jsme dali brzo góly a myslím si, že to bylo v pořádku. Jak říkáš, ty zápasy můžou být někdy zrádné, ale povedlo se nám dát ty rychlé góly, tak byl to takový ten zlomový okamžik zápasu? Jo, tak dali jsme nějaký 3 góly, možná za 20 minut, jestli se dobře pamatuju, takže to pak se vždycky hraje líp a pak už ty góly přicházely potom dál a dál, takže já si myslím, že jsme si to udělali trošku jednodušší dneska. Věříš, že ten dnešní zápas pomůže i do těch dalších zápasů, nejenom tobě osobně, ale i třeba týmu? Jo, tak každý takovýhle zápas, kdy si zastřelíme, dáme spoustu gólů a jsou tam povedené akce, dostáváme se hodně do zakončení, tak si myslím, že to pomůže té naší psychice a té naší hře, kterou chceme předvádět, takže si myslím, že nám to pomůže už teďko do neděle. Dneska byla pořádná zima, jak jsi to vnímal na hřišti? No, musím říct, že jsem to docela vnímal, že většinou nějak jako to počasí nevnímám, ale dneska ta zima byla fakt velká, takže i se už trošku dejchalo, ale zase jsem rád, že jsem nemusel být na lavice, protože to je ještě horší v téhle zimě, ale tak zvládli jsme to, je to nepříjem samozřejmě, ale bylo to pro oba týmy stejný. A už si rozmrznul, nebo se stejně jako Matěj hrozně těší do sauny a výřivky? Tak těším se určitě do výřivky, ale nějak jsem se zahřál už od začátku, akorát pak po půli mi byla chvíli zima, ale v pohodě.